I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever. Mé jméno je Novotný Petr a jsem kadeřník. Dneska jsou na řadě konečně barvené vlasy. Jsou jenom dvě možnosti, proč si lidé barví své vlasy. A to buď se stydí za své šediny a chtějí je prostě nějakým způsobem překrýt, anebo se jim nelíbí stávající barva a chtějí je zaexperimentovat nebo oživit tu svoji barvu. Nejsou prostě s ní spokojení. Jakým způsobem můžeme barvit? Jsou jenom dva v podstatě, pokud budeme opravdu barvit. A to barvení přírodní, tedy henou a indigem, anebo barvou semipermanentní. Samozřejmě doporučuji henu. Ta nijak nezasahuje dovnitř do vlasu, nijak nerozbourává strukturu a hlavně není za použití peroxidu anebo amoniaku. Je to přírodní kůra, tedy její působení je 2 až 6-8 hodin. Každý to má bohužel jinak. Ani vám neřeknu, jakým způsobem se hena má přesně míchat. Přesněji se to dělá tak, že smícháte henu, která je oranžová, a indigo, které je modré v určitém poměru, abyste měli kýžený efekt hnědou do oranžová nebo úplně oranžovou, temně černou a tak dál, vše za použití horké vody. Samozřejmě tato hena pomáhá spíše vlasům, je to, jak jsem říkal, kůra, obalí ten vlas a nijak ho nedusí. Postupem času se odmývá. Doporučuji henu dávat pouze na vlasy, které nebyly ještě barveny, anebo na vlasy, které byly barveny henou. Nesmí to přijít na vlasy, které byly barveny chemicky nebo chemicky upravovány, ať už to byla trvalá narovnávání vlasů, anebo barvení jakoukoliv možnou technikou i odbarvování. Neměly by být tyto vlasy ohenovány. Samozřejmě produkty s názvem henna z drogerií už nejsou henna, ale je to už upravená příměs, která už je nějakým způsobem vytvořena přímo s tím tónem, který tam má být. Takže úplně bych nevěřil, že se jedná o pravou henu, ale nějaké procento tam nejspíše bude. Dále semipermanentní barva, to je barva, která vám změní trvale vaš vlastní vlas, barvu vašeho vlastního vlasu. Samozřejmě, aby ta barva nějakým způsobem fungovala, tak je potřeba tam dát peroxid vodíku. Máme několik sil peroxidu a to máme například 3, 4, 4,5, 6, 9 a 12. 12 já třeba osobně nepoužívám. 3 až 4 se používá jenom na přelivování. To je v případě, že chceme mít jenom lepší odstín nebo máme na vlasech nějaké flíčky, ku příkladu od sluníčka nebo od mořské soli, kde když se dlouho koupáme, tak se nám udělají nějaká světlá místa, kde hůř drží barvivo. Tak samozřejmě se používají tady ty nízký peroxidy, jenom aby tak jako překryly ten vlas a vyrovnali dané chyby. Co se týče barev nebo barvení s 6 a výše, to znamená 6, 9, 12, tak to už je trvalé přebarvení. To už vám trvale změní barvu. A to proto, že daná směs, která se natře na vlasy, tak proniká do vlasu úplně přes kutikulu až do kortexu, tam nabobtná, tudíž vyplní ten vlas cizím jakoby barvivem. Můžeme to mít na základě oleje anebo na základě kovu. Tyto barvy nijak jinak nemohou fungovat. Vesměs to jsou na bázi kovu, proto je potom problém s odbarvením. Chytá to do žluta nebo do zelena, nebo to nejde vůbec vytáhnout. Tady tyto vlasy, co jsou už barvené, tak nejsou tak vysušené jako odbarvované vlasy. Pakliže používáme například 4% peroxid, tak nejsou vůbec zničené, jsou opravdu jenom otónované. Ale přišla ta zmíněná kýžená změna barvy. Samozřejmě je potřeba pečovat o tyto vlasy, šampony a masky k tomu určené. K tomu bych asi neměl co říct, nebo nemám co říct, ale kondicionéry už máme barvené, tudíž je možné, pokud máme červeně nabarvené nebo otonované vlasy, je možnost použít kondicionér, který je červený.
barví červeně nebo do oranžova, do hněda, aby vám udržel to barvivo, které se mírně vymývá z vlasů. Samozřejmě je zapotřebí tyto barvené vlasy pořádně stříhat, nebo pakliže fakt opravdu chodíme každé 2 měsíce na barvu, tak je dobré ty uschlé konce odstřihnout. On sice není nějak porézní ten vlas, není vysušený, ale tím, že je naplněný, že ten vlas je naplněný cizími předměty, tak v koncích se nemá jak držet, tak on se prostě rozjede a jsou roztřepený ty konce. Proto je potřeba při každým tom barvením aspoň centimetr zkrátit. Toť asi vše. Radši se podívejte na podrobnosti, které vám když tak napíši o barvení na Facebooku anebo na Instagramu. Novotný Petr Kadeřník. Mějte hezký den.